dnes začal druhý ročník olympijského víceboje. Pro ty z vás, kteří rádi sportujete, tu máme dobrou zprávu. Dnes odstartoval druhý ročník olympijského víceboje. Tenhle projekt Českého olympijského výboru chce rozhýbat co nejvíc školáků. Znovu se do něj zapojí současní i bývalí olympionici, kteří se za vámi vydají do škol. Disciplíny olympijského víceboje prověřují různorodé sportovní schopnosti dětí. Je tam orientace, je tam balans, je tam třeba postoj čápa, je tam šlunkový běh, tam běh na 60 metrů, 15 stovka, je tam vrch míčem, sedy lehy, takže tam se budou odhalovat všechny dispozice. Kromě Wernera podpoří projekt ČOV například olympijské vítězky Miroslava Knapková a Martina Sáblíková, stříbrný z Londýna Vavřinec Hradilek nebo beachvolleybalový pár Kolocová Sluková. Minulý ročník přitáhl ke sportu přibližně 90 000 dětí. V tom letošním čeká Český olympijský výbor ještě větší zájem. My chceme zapojit nejenom ty děti, které mají ke sportu vztah a už sportují, ale především ty děti, které nesportují. A těch je bohužel pořád více a více.